Vítám vás u tohoto návodu, ve kterém si ukážeme, jak můžete promítat obraz notebooku do televize přes Wi-Fi. Nejprve půjdeme do nastavení a v nastavení si zkontrolujeme, zda máme stažené rozšíření bezdrátový displej. V nastavení si otevřeme aplikace a vybereme tady volitelné součásti. A když kliknete na zobrazit funkce a vyhledáte si tady bezdrátový displej, tak zde si to můžete případně stáhnout. Když budeme mít tedy toto rozšíření stažené, tak na klávesnici notebooku stiskneme Windows a klávesu K. Zobrazí se nám tady dostupné obrazovky a zde už by se vám měla zobrazit vaše televize. Pokud se vám nezobrazí, tak si stačí zapnout televizi a u mého modelu televize, který mám já, se to dělá jako příkladu tak, že zapneme televizi, na ovladači klikneme na Home a vybereme tady aplikaci Mirashare. Pokud ovšem máte LG nebo jiné televize, tak je možné, že to budete muset povolit v nastavení. U televize LG se to například dělá tak, že půjdeme do nastavení, v nastavení najdeme na síť a máme tady Miracast, klikneme na to a zde to stačí zapnout. No a když takto spárujeme televizi s notebookem, tak si tady ještě můžeme vybrat, jak budeme chtít displej používat. Můžete například zvolit duplikovat, což znamená, že obraz, který máte na notebooku, se bude promítat na televizi, a nebo můžete využít možnost rozšířit a budete moci používat televizi jako druhý monitor. Tímto způsobem tedy můžete připojit notebook televizi bez HDMI kabelů.